Nejprve tedy druhá minuta a úvodní branka zápasu, o kterou se postaral Mirek Bazala. Poté už 29. minuta a nádherná trefa Mokrohajského. Čtvrtý gól sezóny pro Mokrohajského a stav 0-2 z kraje třetí třetiny navýšil vedení Brna Voříšek. Šťastný odraz od mantinelu a Voříšek nezaváhal. Další minuty už ale patřili domácím. Nejprve kontaktní gól autorství Marka Revaje, 44. minuta, stav 2-1-3. Poté další gól Bočka, o který se postaral Byčkov, 47. minuta. Brnu vrátil náskok Hasoň, který se takhle prosadil před středobrankového prostoru. Brna tak vedlo 4-2. Pátý gól Masaryčky přidal z nájezdu v této situace Jakubec, jenže závěr patřil domácím. Nejprve snížil na 3-5 Béreš. To byla 54. minuta. 56. bylo postaráno od Rama, kdy snižoval znovu Béreš svým dnešním druhým gólem. Stav 4-5. No a v hektickém závěru domácí odvolali golmana a prosadil se David Sisala v čase 59-51. Srovnal na 5-5. No a utkání dospělo do prodloužení, ve kterých rozhodl ve čtvrté sérii nájezdu hostující Hasoň. Takhle zvedl kotouč a přisoudil tak Brnu druhý bonusový bod. Pro dnešek je to tedy z RTT Durax Areny vše. Já vám děkuji za pozornost. No a u dalšího hokeje znovu někdy tady z Ostravy naslyšenou.